Ej, Fortune 3, kámo. Lepší enchant jsem si nemohl přát. Musím teda říct, že tady ta farma není žádný zázrak, ale na dobrý jako obchodování to stačí, takže by to mělo být v pohodě. Hej, tak ty kráso, nazdar, tak pojď. Sharpness 4, ty jole. yes! Můžete napsat dolů do komentářů, kolik si myslíte, že tady z toho bude diamantů když to vytěžíme forčnem trojkou. Ježíš Maré, já se na to těším. Ahoj, já vás zdravím tady Pedro, vítám vás u dalšího herního videa. No a dneska, jak jste už určitě poznali z názvu náhleďáku, anebo i z toho, co tady vidíte za mnou, tak se opět nacházíme na serveru Miner 2 a budeme dneska pokračovat v nějakým snažení tady se trošku zabydlet a zajistit a zaopatřit a něco všechno. V rámci toho jsem taky dělal relativně dlouhý stream tenhle ten týden, takže tenhle ten týden vyšlo jednak video z Mindru, jinak tady ten stream a ještě vychází tohle video, takže dnešní video bude takový trošku jako schrnující a nebudeme dělat nic extra velkého. mám v plánu nějaký projekty, ale ty budeme dělat až příště, ale říkal jsem si, že v rámci toho, co jsme toho udělali na tom streamu a právě protože už je to třetí video tenhle týden, tak by bylo fajn možná shrnout nějaký věci, které jsem tady udělal, možná které jste ani neviděli, pokud jste nebyli na tom streamu, i když ten záznam si případně můžete pustit a ještě když se do toho vrhneme dneska, tak bych vám chtěl extrémně poděkovat za lajky, za ohlasy, za to, že mi dáváte teď tolik odběratelů. Za posledních pár dní mi přibyla fakt strašná raketa odběratelů, takže extrémně mega moc děkuju. Fakt si toho cením. Budu samozřejmě extrémně moc rád, pokud se vám povede i tady na tom díle dát nějaký hezký komentáře, lajky, nebo případně nějaký odběratele. Nechci říct, že začínám věřit tomu, že bychom se do toho milionu mohli dohrabat, ale... Rozhodně jsme se k tomu tak trošku přiblížili za posledních pár dní, takže vám extrémně děkuju, vážím si toho, i proto se snažím do těch videí teď vkládat hodně energie, tak doufám, že to je nějak vidět a že vás to baví a mega, mega, mega moc díky. Tak, OK, já se půjdu rovnou asi vyspat, stejně tamhle už zapadá slunce, takže já se tady vyspím pěkně v klídečku a půjdeme si ukázat veškerý novinky a věci, které tady jsou, Jo, pokud byste náhodou mysleli. A asi tu největší novinku, která možná bude v názvu a náhledě jako tady toho videa, tak si ukážeme hned, protože dámy a pánové, podívejte, co tady mám. Mám Netherite Pickaxe. Je to Pickaxe, který jsem si nekoupil, nedostal, prostě jsem si ho poctivě získal, natěžil, vykopal, nepoužil jsem žádný stroje a žádný, nevím co všechno, prostě jsem si to poctivě získal a máme tady náš první Netherite Pickaxe. Trvalo mi to docela dlouho, ale povedlo se to, získal jsem ho. Respektive, získal jsem jeden netherite a teď jsem si to tady dal na diamantový krumpáč, ale to není všechno. To není všechno, co se stalo, protože když jsem si tady potom zkusil, jak by to vypadalo, když bych ho enchantoval za 30. level, který mimochodem mám, který jsem mimochodem nazbíral, tak jsem viděl, že je to dobré, protože dámy a pánové, jakože. Ej, hey, Fortune 3, kámo! Lepší engine jsem si nemohl přát, lepší engine jsem si nemohl přát. Mně je jedno, jestli na tom, pravděpodobně na tom efficiency ještě bude. Možná je unbreaking, to uvidíme, to si vončeníme teď. Ale to Fortune 3, kámo, to chceš? to chceš. Já tady totiž jeden diamantový krumpáč připravený měl, ale tady ten diamantový krumpáč mi tady dává v úvozovkách jenom efficiency 4 a železný krumpáče mi tam furt házeli tu Fortune 3 taky, takže jsem si říkal jako OK, můžeme onchantovat železný krumpáč, ale to není tak dobrý jako tady ten, takže prostě... nebudu to obkecávat lidi, nebudu to obkecávat, na tohle jsem se extrémně těšil. Já mám takový divný tušení, že budu mít brutální štěstí a že tam budou i lepší enchanty. Ha! Jo, ty vole, jo. Omlouvám se na ten výraz, ty kráso, ale mám extrémní radost. Konečně, konečně mám brutální krumpáč. A tady ten krumpáč, dámy a pánové, tím to ještě sakra nekončí. Tím to prostě nekončí, protože tady na tom krumpáči, já nevím, jestli jste to mysleli ten stream, ale radši vám to ukážu. Tak my jsme tady začali obchodovat se sničanama, no a dámy a pánové, tady ten borec, tady ten frajer, počkej, já mu oběhnu tady z té strany tak nám tady dá jednak looting, což je samozřejmě super, to bychom taky na, mohli dát někam, ne na ten, ne na ten krupáč, ale na, na nějaký meč, ale dává nám mending za 10 knížek a tady máme vedle ještě jedno a ten nám to dá za kolik? Ten nám to dá za 13, no ale to nevadí, protože my už jsme si samozřejmě nějaký ty knížky koupili, takže dobrý den, tady máme dva mendingy, dobrý den, prosím, pojď. Kolik to bude stát? Dva levly, kámo, pojď si hop. Oh yes, oh yes, to je nádhera, to je nádhera, já vím, že jsem na hype nejhrozy, ale já mám z toho extrémní radost. Konečně, konečně, konečně mám krumpáč, kterým si myslím, že tak trošku dole vydržím chvilku kopat, mimochodem, takže to je super, jak pojde na tom ten diamantový teďkon, ten má efficiency 4 pořád, to je možná bylo taky fajn potom oenchantovat, ale mimochodem, já jak jsem tady obchodoval s těma vesničanama, tak tady máme ještě jednoho vesničánka, kde ho máme, jo tady, Tady vzadu, OK, teď jsem se trošku ztratil, no a tady ten borec nám pro změnu dává Efficiency 4, ale je to relativně drahý, takže to nevím, jestli budeme kupovat, každopádně já mám v plánu tady s těma vesničanama trošku pohnout, uh, už jsem si tady připravil i za kamerou, to nebylo v tom streamu, ale i za kamerou už jsem si tady připravil zombíka. Už ho tady mám pojmenovaného, pojmenovanýho, aby se mi nedespawnul, zabezpečenýho. Radši jsem tady dal i ty fence gatey a fence, aby náhodou na něj ty golemové nešli stejně taky z druhé strany. Teďkon mám takový hlavní pain v tom, že potřebuji sehnat spoustu materiálu, protože, jak jsem říkal, mám v plánu relativně velký projekty, relativně velký projekty a budu na to potřebovat hodně materiálu, hodně dřeva hlavně, i když je pravda, že ten... Kabel Deep bych mohl taky používat, ale já jsem ho prodal Marvexovi, takže, takže toho nemám za stolik. Ale prostě budeme potřebovat hromadu bloků stavebních, takže si říkám, že to dřevo je takový jako nejjednodušší materiál, takže tady jsem si udělal takovou jako dřevěnou uh, zásobárnu, že tady máme všechny druhy dřeva. Máme tady jednak tady ty klasické z toho zimního balmu břízy, samozřejmě standardní duby a pak tamhle máme ještě ty akácie, plus tamhle nahoře jsem vysázel ještě nějaký zbytky, když mi tady prostě zbyde občas jeden sapling, tak to takhle vysazuju, ale tady máme takový jakoby náš dřevník, toho dřeva už jsem za kamerou, Uh, natěžil docela dost, to no vám taky ukážu. Dokonce jsem musel přidat tady dřevěnou čestku a máme tady nějaký dřevo. Já si myslím, že už jsem na tom docela dobře, že už to není jako špatný a že toho dřeva máme relativně dost, že by to mělo stačit. Takže si myslím, že v příštím díle už se na nějaký ty projekty vrhneme. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, zase, jste viděli ten stream, A už to nebudu říkat. Prostě mám tady dekon udělaný takhle nově jako skladiště, takový menší. Uh, tady je klasický enchant, to je jasný. Máme portál do nedru. V Nedru jsme byli primárně pro tady ty věci, které budeme potřebovat fakt jako stoprocentně brutálně moc. Mimochodem, mohli bychom udělat ještě jednu věc. A to uděláme, dámy a pánové, a to uděláme, protože já ty diamanty prostě chci. Kámo, můžete napsat dolů do komentářů, kolik si myslíte, že tady z toho bude diamantů, když to vytěžíme forčnem trojkou. Ježíš já se na to těším. O, oh, bože, já se na to těším. Tak jo, máte to napsaný, já počkám ještě chvíli, než to napíšete a než dáte like a odběr. Dobrý, jo? Máte to, dobře, tak jo, jdeme na to. Počkej, pozdravím tady měsíce a jdeme na to. Tak, šup, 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 šup to je nádhera, to je nádra. konečně budu mít diamanty, konečně budu mít diamanty, konečně budu mít nějakou slušnou, slušnou řádku a počet diamantů, máme 37 diamantů z toho bylo, takže kdo napsal 37, gratuluju, jste dobrý, a navíc tady máme ještě 12, takže máme 49 diamantů, což není špatný podle mě, jako 49 diamantů, z toho pár bloků tady uděláme, máme 5 bloků, Hej, máme pět diabloků. Ej, dobré, dobré, naše první diabloky, ty kráso. První diabloky. Uděláme ještě jednu věc. Já si teda upřímně nejsem úplně jistý, jestli to tak funguje, ale... Čeká, tak to... Ale myslím si, že by to mělo fungovat i na to, na to zlato. Tady dropne to čtyři. Tady to droplo teďkon jeden. Tady to droplo zase jako víc. Já si myslím, že když na to používám ten fortune, že to jako funguje. Ale možná je to blbost. Možná je to totální blbost. No, mi když tak napište dolů do komentářů, jestli to funguje i na to železo a na to zlato. Myslím si, že to na to pravděpodobně nefunguje, ale na co to 100% funguje redstone. A tady už to nebudem typovat, tady to prostě jenom stěžím, aby jsme to měli připravený, protože redstone mám rád, redstoneu potřebuju hodně. Redstoneu nikdy nemám dost, takže to si tady pěkně forcem taky natěžíme. Je super, že ten krumpáč se nám rovnou opraví. Možná jsme to tady mohli nechat, ty jako takovou opravárnu, jo. Já to tady možná nechám a když budu potřebovat opravit ten krumpáč, tak si to prostě tady stěžím. Ještě tady máme osm tady těch lapisů, tak ty si tady taky takhle položím, ať tady máme připravený. A já to tady nechám jako opravárnu, nechám to tam být, vždyť to jako nepotřebujeme. To zlato rozhodně potřebovat budem. Udělal jsem si, jak jste si mohli všimnout, tady takovou malou výpekárníčku, což znamená, tady jsem si dal takhle z. S... Zásoby bambusu. Což znamená, že ty pece jsou furt doplněný. Vypaleme bambusem, protože upřímně s tím uhlím na tom nejsem dobře. No, tady jsem si dokonce musel přepést nějaký dřevo, abych měl nějaký torče. I když tady nějaký torče, ještě nějaký zbytky mám. Takže dobrý. Ale nejsme na tom úplně dobře s těma s, těma, uh, s tím uhlím, takže to řeším takhle. Uh, toho uh, toho bambusu mám relativně dost, ale potřebuju na to udělat automatickou farmu. Tamhle jsem si nechal nějaký zbytek který mi tady zbyl, kdyby náhodou jsem to všechno vypálil a nevšimnul jsem si toho, tak jsem si tamhle nechal takový zbyteček, Uh, takovou jako nouzovku, kterou bych to mohl rozjet. Samozřejmě rozmožený krávy, ovce, to je jasný. Co vám rozhodně potřebuju ukázat, je taky naše Iron Golem Farma, se kterou jsem měl mírný problémy, ale poslední dobou funguje skvěle. Každopádně, jak se můžete podívat, tak si myslím, že funguje více než dobře a s Ironem na tom nejsem vůbec špatně. Myslím si, že tohle naše potřeby jako pokré. Nemám v plánu Iron prodávat. Koukal jsem, že Marvex postavil brutálně velkou Iron Golem Farmu, takže tento Ironu bude mít 100% víc. Já ten Iron prostě chci jako pro své potřeby, ale jak vidíte, tak tam relativně dropují fakt dobře a není s tím úplně žádný problém. Na to, že to jsou jenom tři vesničani, tak si myslím, že to fakt stačí. A já vlastně ten Iron potřebuju primárně na výrobu hoprů nebo nějakých takovýchhle výrobků. A postupně, co se týče mýho vybavení, tak budu přecházet na nějaký diamanty nebo právě netherite, takže tak. Ale problém s tím je ten, že ty vesničani potřebují vždycky chviličku spát, ale jak vidíte, tak ono to funguje dobře. Oni slezou, vyděsí se, ale jakmile vylezou na postel, tak by ho neměli vidět a tím pádem si lehnou. A jak si lehnou, tak se zase vyděsí, protože ho viděj a zase jdou zpátky. Ale jeden čas to nějak nefungovalo, nějak to blblo, takže jsem občas přišel, nebo když mi přijde, že ta farma prostě nefunguje tak, jak by měla, tak jsem občas přijdu, zadělám to okínko, šlo by to samozřejmě udělat nějak automaticky, že by se tady jednou za to otevřelo, zavřelo, protože to je nejlepší, aby oni měli chviličku čase prostě vyspat a potom to dropujou právě, když je to jako zbudí, takže to je to nejlepší. Ale jak říkám, není to nějak jako extrémně potřeba hrotit. Vypadá to teď, že to funguje dobře a toho železa mám fakt hodně. Fakt hodně, takže si myslím, že to fakt není potřeba a že to je úplně v klidu. Další věc, co vám chci ukázat, je moje upgradeovaný políčko. Koukám, že je skoro full vyrostlý, respektive skoro fakt úplně vyrostlý. Připravil jsem prostě tady takový základní pole, abychom měli základní suroviny, které budeme potřebovat na množení kráv, na obchodování s vesničanama a podobně. Prostě to tady takhle základně množím. Ty farmy mám samozřejmě v plánu a budeme je stoprocentně stavět, ale teď jsem to vyřešil takhle, že tady prostě máme nějaký základní takhle zdroj tady těch surovin. Co jsem nahrál ještě za kamerou, je, že jsem přidal tady, nebo byl jsem v nedru, respektive citron mi teda věnoval nějaký nedrvarty, takže jsem si tady udělal nějakou mini farmičku taky, protože to budu potřebovat. Potřebovat. Mám v plánu rozobchodovat ty vesničany trošku líp. A na to potřebu samozřejmě, jak jste viděli, toho, vesnič... toho zombíka. Potřebuji na to spoustu, spoustu dalších věcí. A mimo jiné, na to, aby se měl dobrý ty obchody, tak samozřejmě potřebuji pojšenou víknesa, abych mohl dělat víknes position, tak potřebuji nedrvarty. respekty, abych obecně mohl dělat pojišen, tak potřebuji nedrvarty. Takže proto tady ta nedrvajtová farmička, tak maličká. Takže to je další věc, kterou jsem udělal. A poslední věc, kterou ještě zmíním, momentu, dám takhle sem už, což má, máme už tady nějaký nedrvarty navíc, tohle tady uklidím do výrobků, vezmu si tady uh, tohle, možná uděláme diamantovou sekiru, ty se možná už jako nebudu troška řit a začnu trošku používat diamanty, Podívejme se, jaký můžeme oenchantit, efficiency, efficiency, ty na ten 30. level by byl mnohem lepší teda. Takže si počkáme na 30. level, ale prozatím ji normálně budeme používat. Tady to si můžu když tak spojit. Tady to si dáme takhle sem. Myslím si, že toho redstoneu mám docela dost. Jakože kolik máme bloků? Sválně to můžeme dát do bloku, jenom abychom to zjistili. Šup. Jasně, OK. Máme přes tak bloků, tak to je Počkej, já to možná udělám, ať tam máme trošku místa. Děláme tady nějaký bloky. Máme 100 diam 100 nových bloků, což si teda myslím, že je hodně v pohodě. Mohli bychom ještě udělat tuhle tu věc. Já si teda nejsem jistý, jestli z tohohle padají XP. Ne, z toho padají jenom ty ty, OK. Ale to bychom mohli vytěžit, protože Fortune, co já vím, tak by na tohle mělo taky fungovat. OK, tak z toho droplo 2 a čtvrt staku. Tady těch uh, ametis Shardů. Oni se můžou hodit buď na to, abyste si udělali dalekohled, který je fakt podle mě strašně zábavný a skvělý. A nebo abyste mohli dělat ty neprůhledný skla, pokud si to pamatuju dobře. Takže ještě tady máme další tři. Jo, ty jsou malinký, ale... OK, tak to jsem trošku podělal. Dobře, tak to nevadí. Tak jo, OK. To je další věc, kterou tady máme. No a poslední věc, že jsem rozšířil tady naší farmu na sugarcany, protože právě ty sugarcany jsou pro mě hodně podstatná surovina na to obchodování s těma vesničanama, s něma knihovníkama, takže jsem to tady takhle zase rozšířil, ale mám v plánu a to velmi brzy, velmi brzy dělat automatickou tu farmu. A chci dělat ty farmy fakt veliký, tady na ty sugarcany i na ty bambusy, takže to bude určitě zajímavý podle mě, nechci dělat jako úplně malinký. Myslím si, že bych chtěl udělat minimálně srovnatelnou farmu jako v, mindro jedničce, možná i větší. To uvidíme ještě ta v Mineru jedničce si myslím, že fungovala skvěle. A uvidíme, uvidíme, uvidíme. Každopádně já to tady teďko natěžím a zkusíme ještě něco vyobchodovat s vesničanama. Krásná práce, teď to tady ještě projdu, jenom abych pozbíral veškerý ty zbytky. Musím teda říct, že tady ta farma není žádný zázrak, ale na dobrý jako obchodování to stačí, takže by to mělo být v pohodě. Jo, jakože není to špatný. Tohle to je full jakoby loot, který z toho dostaneme, což si myslím, že je docela v pohodě. Přemýšlel jsem teď nad tím, jestli to nemám uh, trošku zvětšit, ale asi se na to vyprdnu, protože si myslím, že toho je fakt až dost. Tak pojďte papírci, tak pojďte papírci, něco si tady vyobchodujeme. Uvidíme, jestli by nám mohli nabídnout nějaký nový kšev, tady máme ještě zbytek tady jednoho, že uděláme další veškerý papíry, tady máme ještě 39 papírů. Díky, díky, moment. Podíváme se ještě na knížky, jenom jestli se tady nezměnily knížky nějak. Knockback dvojka, což není úplně špatný. Ale já si myslím, že fakt bude lepší ty knížky obchodovat. Takže půjdeme tady za tím borcem, který ho mám radši, protože má looting i mending. Smite sice není zas tak dobrý, ale jakože OK. Vy obchodujeme tady nějaký emeraldy, ty si už obchodují takhle do budoucna. Protože teď bych ty sugarcane stejně ty šukrkyny stejně porostou teď, takže není nutný si to nějak skovávat ty papíry, potom až se je rozobchodujeme a budou nám to prodávat za jeden, jeden papír, jeden emerald, tak samozřejmě to bude lepší, ale mě to teď nevadí, ty šukrkyny tam vlastně jsou, mám to k dispozici ty papíry, takže jsem s tím úplně v pohodě a hele, máme tady o půl staku víc emeraldů, což si myslím, že je super, takže zkusíme vyobchodovat toho posledního. Ten má právě efficiency, Což je hodně dobrý enchant, který bych jako využívala rád a tady má Blast Protection, což není zas tak dobrý upřímně. ale možná ho vyobchodujeme úplně do full. Ej, kámo, úplně akorát na poslední papír. Hej, tak ty kráso. Nazdar, tak pojď. Sharpness 4, ty vole, yes. Kámo, tak to je dobrý. Ten má prostě efficiency, sharpness, tamhle ty mají mending, mají tam looting, jakože jo, jo, je to dobrý, je to dobrý. Mohli bychom si klidně koupit tady efficiency, jo, mimochodem na tu sekirku, nebo sharpness na meč. Mohli bychom, máme na to ty, ty finance, ty emeraldy, ale zatím to není nutný. Budeme určitě dělat obchodní středisko, už jsem to rozmýšlel, uděláme ho pravděpodobně tady na tom přechodu, že tady udělám takovou plošinku a udělám to tady, anebo jsem ještě přemýšlel, že to udělám tady nahoře ale to ještě promyslím. A vlastně nechci se věnovat úplně všem vesničanům, ale jenom některým. Musím to promyslet jakým? Určitě knihovníkům, pravděpodobně farmářům. A pak mi ještě poraďte, který jako vesničan je fakt jako důležitý. Rozhodně nepotřebuju nikoho s žádným jídlem. Možná bych potřeboval někoho na, na to brnění a na to vybavení, to je možná taky dobrý. A stoprocentně budu někoho potřebovat možná na ty šípy nebo tak, ale to zase taky není tak nutným. No, budu to muset promyslet prostě. Každopádně máme aktuálně dva a něco staků taků uh, emeraldů, což znamená, že máme celkem přesně 15 bloků emeraldů, což si myslím, že není špatný. Pak tady máme nějaký goldy, ty taky můžeme rád dohromady. Ať to tady celkem změříme všechno. Ty uděláme taky. Dneska to změříme, lidi, dneska to všechno změříme. Počkej, takhle. Budeme to měřit na bloky, jo. Budeme to měřit na bloky. Takže máme 6 bloků tady. Počkej, tak pojď. No tak dobře, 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 uděláme to. Uděláme to, ať víme, kolik toho máme. Okie okay, dokie, okay, level 28. Možná jsem už to potom neměl těžit tím mendingem, protože jsem mohl nazbírat nějaký levely z toho, no, a co jsem trošku tňuňťa, to jsem trošku nevychytal. Každopádně, tady z toho copper ingotu můžu udělat blok a můžu to potom rozkraftit, nebo to nemůžu potom rozkraftit? Můžu to rozkraftit, dobře, OK, tak jo, takže můžeme udělat všechny tady ty, a tady z toho nemůžu udělat blok, předpokládám, to určitě nejde. Jasně, OK, to nejde. Já tady mám ještě nějaký kopr k přepečení, jo. Ok, ok, tak jo. Tak už jenom posledních pár kraftění tady, abychom udělali kompletku. Tak počkej, ještě tady je jeden blok. OK, tady ty drobásky jako nebudu řešit, což znamená, kopry vůbec jako neřeším. To mně nepřijde jako nějaký materiál, kterým bych se potřeboval chlubit. Iron ingoty taky ne, ale tohle je docela zajímavý, si myslím. Což znamená, máme 5 diamond bloků, máme 29 lapislazulitů, 7 zlata, 15 bloků emeraldů a skoro 2 staky redstoneů, což si myslím, že je dobrý. A máme 2 a čtvrt staku bloků ironů, takže jo, ty zásoby jako nějaký jsou. Tady ještě vypejkáme nějaký ten kopr, ale ten je pro mě takový jako nedůležitý. To spíš asi někomu prodám nebo dám, kdo to bude potřebovat. Není to pro mě úplně věc, kterou bych potřeboval nějak hrotit. No a já si myslím, že to tady pro dnešek ukončíme. Vím, že se dneska nestalo nic, že jsme dneska nic nepostavili, ale chtěl jsem tady ten díl natočit, protože si myslím, že hodně lidí ten stream nevidělo nebo na něm nebylo a nebudou chtít koukat na 4 hodinový záznam a taky jsem něco nahrál za kamerou, tak jsem si říkal, že to bude fajn tady vydat a přeci jenom je to třetí díl v týdnu, takže doufám, že mi to tak, jak odpustíte. V příštím díle už budeme zase jet ohromný bomby, protože mám v plánu fakt velký projekt tak doufám, že se mi to povede naloutit všechno, abychom to mohli postavit, nebo takový jako větší projekt, no nechci říct, že je velký, fakt velký to ne, takový větší projekt, takže v příštím díle už se bude něco zajímavého, každopádně pro dnešek to bude všechno, mega moc děkuji za zvědňu, díky, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě like, budu za to extrémně moc rád, no a my se vidíme v příštím díle a já jdu makat zase za kamerou, ciao, oh, oh kámo, Umři, díky.